OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa, momentálně se nacházím na Betanu, kde jsem dohromady ulovil 8 bonusů pouze na automatech od Cinotu, no a dneska si je všechny společně otevřeme. Jako první bonus si otevřeme ve hře Lucky Elements, takže pojďme na to, dámy a pánové. Tak, tady máme 4 části tohohle krásného kola, červenou, modrou, zelenou a žlutou část, na každé z nich máme takhle rozmístěné různé násobitele, no a tam, kde nám to dopadne, tak i vyhrajeme tu danou částku nečekaně. Tak první spin 250 korun, ještě nám zbývají dvě točky. Teďka se nám znásobí ta červená část, dobře, dobře. Jeď, OK, super. Hezky pěkně, 400 korun, takže už máme 600 páďo. A stále tam ještě máme poslední spin. Tak ukáž, tentokrát se nám znásobí znova červená část, takže kdybychom ji trefili ještě jednou, tak by to bylo super, pojď, stůj. Ano, nic, tak to je reálně druhý nejmenší číslo, které jsme mohli trefit, ale i přesto si odnášíme 750 korun, což není vůbec špatný výsledek na první bonus, takže já jsem naprosto spokojený a díky moc, Lucky Elemente. Druhý bonus máme ve hře Harlequin Dice. Upřímně, padl mi tady poprvé, takže nevím, co od toho očekávat. Máme jenom dvě točky, takže to tady bude asi dost rychlej proces, ale tak dáme tomu šanci, hádám, že to budou nějaký windspiny pořádný. Tak tohle nesplňuje požadavek mého pořádného windspinu. Pojď. Tak to všechno, jo. Ty krávo, tak to je extrém. No nic. Výhra taková, no dost malá, ale lepší než drátem do oka, pojďme dál. Ten máme ve hře School Bonanza, všemi známá, oblíbená, hlavně teda mnou. Já musím říct, že je to jedna z her, kterou mám asi pořád rád tak nějak stejně. Hlavně teďka dávej Wildy, aby jsem názor nezměnil. Dobrý, pěkný místo, plus nám dala tady lepka dvě točky navíc, které rozhodně využijeme. Každopádně bonusy mě stály na ulovení nějaké 4000, jako vždy. Máme jich 8, takže kámo, není šance, abychom byli v mínusu, OK, doufám teda. Kde jsou Wildy? Dobrý, dobrý, dámy a pánové, co to tady máme? OK, krát dva Wild, tady hezky se nám to propojí v každém spinu. Úplně ideální by bylo, kdyby nám padnul ještě jeden, takhle sem, nebo někam dolů, že jo, nečekaně. Fajn. Tak pojď ještě nějaký, jo, ale Ačka. Od začátku až do konce, ještě vynásobené třemi. 340 korun, čekal jsem teda víc, ale dejme tomu. Desí, kámo, co to je za setup, ty blázne. Jako, bohužel se nám to moc nepropojuje, ty Wildy, ale i tak vypadá to kudesky dobře a tohle propojení je a dokonce se nám to vynásobilo krát 6 nebo 9. 315 jenom. To je divný, to nějaký malý výhry prostě, jako nevím, čekal jsem víc, ale pořád už jsme vyhráli 930 korun, což je perfektní poslední spin. Fajn, OK, tohle nebude vůbec špatný. Hezky, 340 korun, celkově si odnášíme 1272, já jsem naprosto spokojený, dámy a pánové. Tak pěkný bonus, opět mě potěšil, díky moc, Kubonanzo, ty seš prostě nejlepší, ty vole. No a my, dámy a pánové, pojďme dál. Zdravíčko, sorry za menší vyrušení, ale mám pro vás velice atraktivní nabídku. Pokud ještě náhodou nemáš účet na Betanu, tak nově, pokud při registraci použiješ kód CASHBUCH200, dostaneš do začátku 200 free spinů do hry Betanohot, 400 free spinů do hry Multivegas 81, 100 korun sázku zdarma a uvítací bonus, ve kterém můžeš protočit až 600 korun úplně bez rizika, protože se ti pak následně vrátí. Na startu tak můžeš srávnout téměř až 1500 korun do hry, takže pokud bys chtěl nějakou hru vyzkoušet, nezapomeň využít kód CASHBUCH200, ať máš pořádný kredit do začátku. Hodně štěstí a užijte si video. Další bonus se nám ukrývá ve hře 88 Pearls, kde bude pravděpodobně jen tak jako do počtu. Ne, myslím si celou upřímně, že tady vyhráme nějakou raketu. Nikdy se mi to nepodařilo. Takže tomu nedávám tak velký naděje, no. Pojď, retrick. Tak ten tady taky neexistuje, bohužel. Stejně jako velký výhry. Ježiši, no, jako nečekal jsem nic jinýho. Pojď, OK, tak jo. Omlouvám se za předsudky. 8 dalších toček, to se samozřejmě hodí.
ale chtělo by to je nějak efektivně využít, že jo, když už nám teda padly. Mhm, ty krávo, to jsou výhry. O, no tak, nic. Tady budem hodně rádi za, kámo, tohle kdyby se propojilo od začátku až do konce. Litr doma, úplně s přehledem, ne-li víc, hodně velká škoda. Já nevím, no, tohle je prostě divná hra. 250 korun z bonusu, z nějakých 16 toček. No, žádná sláva, ale máme tam ještě 4 bonusy, takže já jsem naprosto ledově klidný, pojďme na ně. Jinak dámy a pánové, pokud se vám tohle videjko bude líbit, nebo se vám líbí, budu velice rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr, pokud jste to ještě náhodou nezandali, velice mi tím pomůžete, podpoříte můj kanál a aspoň uvidím nějakou zpětnou vazbu. Tady na Stack Jaguarovi teda máme Hold and Win bonus. Jdeme si proto plátno, klasicky opakuju a říkám to pokaždý, když jsem tady v té bonusové hře, ale víte jak, musíte se to nějak přivolat, vymanifestovat, takže to je ten důvod, proč se pořád opakuju jako opička. Tak pojď. Pojď. Prosím. Tak tohle je bezkonkurenčně nejhorší hold and win bonus na Aztekovi, který mi kdy v životě padl. Já jsem ani jako nepočítal s tím, že nám tam v tom posledním spinu nic nepadne. Já jsem jako byl takový, že OK, ještě jedna mince nám tam 100% padne, no a ona nepadla. Takže 220 korun. Dobře no, když jinak nedáš, tak co se dá dělat? Pojďme dál. Tak pojď ty, Aladin, jeden ušatej. Máme tady 10 spinů a jdu si pro minimálně 600 korun win, doufám teda. Jako v tomhle bonusu jsem poměrně po dlouhý době. Tak snad bude stát za to. Což zatím moc teda nestojí. Děkuju, ale jako 100 korun to není špatná výhra, ale je to zatím... No, oh, ok, ok, dámy a pánové, co to tady máme? Kolik? Pojď aspoň litr, to si myslím, že bude na 100%. Tak to je masakr. Legendary win, ok. Nazdar. Nazdar, Aladine, jak se máme? 1400 korun. Wow. Šílený. Takhle dobrý plátno mi tady reálně padlo poprvý. No a 1565 korun z tohohle bonusu je naprosto neočekávaný výkon. No, tak díky moc, hele už teďka jsme v profitu a to nás ještě čekají 2 bonusy, takže se velice těším. Předposlední bonus máme na Amazonkách, což je opět takovej, no bonus nebonus, jako... Umí překvapit, ale moc krát mě teda nepřekvapil. Takhle to řeknu. Úplně jednoduše. Dobře, ok. Respektuju, ale to nestačí. Dej mi... Fajn, dej mi aspoň, já nevím. 400 korun a můžeme si plácnout. Jinak nemám tady maximální počet výherních linií. Chtěl jsem točit nějak třeba za 10, za 12 maximálně, takže jsem to musel trošku poupravit. Ale to je jenom takový detail. 50 korun, v pohodě, tak. Poslední spin, aspoň killčo. Akorát, že vůbec. 304. Dejme tomu, kámo. Nebudu si stěžovat, je to aspoň něco výšak. No nic, nám nezbývá nic jiného, než se přesunout na bonus poslední. Takže pojďme si ho společně užít. Tak jo, Wildjobe, ty už dnešní bonus opening jen tak můžeš potrhnout a přidat ještě ruku k dílu a nějaký profit. Navíc, že jo, který by byl perfektní. Takzvaně přiložit ruku k dílu. Dobře, tady 80 korun. Jako tady by se extrémně hodil retrick, který je tady poměrně potřebný. Vy teda zároveň máte... Tři expandující wildy a plus ještě 10 toček navíc, že jo, takže to je takzvaně win-win situace. Což teda zatím není. Pojď. 160, málo, kámo, málo. Kdyby se mi nepodařilo ty bonusy ulovit za tak malej cash, tak no, by to zas nebylo tak dobrý, ale díky bohu jsme v profitu nějakých 650 korun. Což je dobrý výsledek, já jsem spokojený, ale mohlo to být ještě o špetku lepší. Ale tak co, to je život, kámo. Teďka padne ještě jeden. Kdyby ne, kámo, by bylo hustý. No nic, hele, dáme poslední točku a
Můžeme se rozloučit. Dámy a pánové, já vám velice děkuju za to, že jste se podíleli na tohle video. Pokud se vám líbilo, pokud vás bavilo, budu velice rád ještě jednou za like nebo za odběr. My se vidíme zase příště, mějte se krásně a zatím čau čau.